Ačko, náš dnešní soupeř, náš dnešní host, před náma v tabulce. A naše domácí Ačko, k tomu naše hymna. Připomínám, že vždycky na začátku utkání při pozdravení obou kapitánů hostující tým dostane naši vlajku na památku. Dneska blažené od Tomáše Bláhy, kapitána Dvěry, všechno zdokumentuje Tomáš a můžete vidět v následujícím programu a taky na našem. Krásně a hezký zbytek víkendu.